Dobrý den, Láďa Bláha, Velorama.cz. To, co mám před sebou, je věc, která mě osobně dělá radost už několik let. A sice dřívkáče. Dřívkáče jsou taková jako reakce na zhoršující se podmínky v našich lesích, kde ne všichni si myslejí, že je možný kdekoliv a kdykoliv si udělat ohýnek. A tyhle ty ohňové krabičky, ty dřívkáče, jsou způsob, jak dělat oheň a přitom zajistit, aby se nešířil okolo. Možná i přesvědčit případnou kontrolu, že to není otevřený oheň, ale že to je vařič. Rozhodně vám ten dřívkáč dává větší kontrolu nad ohněm a je to bezpečnější. A já a mý kamarádi si osobně troufnem dělat takovýhle ohýnek i na místech, kde bychom si na velký oheň netroufli. Máme na webu 4 velikosti v současné chvíli. Nejmenší S-ko 8 cm, M-ko to je 10 cm, L-ko to je ten, který používám osobně já, tuhle velikost, to je 12 a XL-ko, což je 15 cm. Mluvím-li o té míře, tak je tím míněna vždycky tahle ta velikost té krychličky. Ta vnitřní velikost té krychličky, to znamená bez těchto laplí, bez těchto přesahů, bez těch packek, kterýma to drží pohromadě. 8, 10, 12 a 15. Konstrukce jich všech je úplně stejná. Pojďme si ukázat, jak to funguje. Třeba tadyhle na tom prostředním. Když si dřívkáč objednáte, tak vám přijde ve folii zabalená tahle sestava, kterou nosím někde zastrčenou, zabalenou do hadříku, do utěrky, případně na dně obalu na ešus. Všechny z nich mají dno, tohle to je předek jeho, dva díly, s vroubkama nahoru, to jsou tyhle ty po stranách, jeden stejný s vroubkama dolů, ze kterých si postavím takovouhle trojstranou ohrádku, do který založím dno. To dno, jak vidíte, má tadyhle několik výšek. Na topení dřívkama používám jenom tu spodní. Ty vrchní jsou proto, že tahle ta věc jde používat i jako závětří, případně stojánek, podhrnec pro buď to lihový vařič, který postavíte dovnitř, anebo pro samotnou kostku tuhýho lihu. A k tomu, aby se dostala blíž k tomu hrnci, tak slouží ty vrchní zářezy. To znamená, jsem schopný to udělat mělčí. Případně, když bych v tom chtěl topit dřevěným uhlím, tak si zase postavím to vyšší a používám to vlastně jenom takovou ohrádku jako grill. Když máte grill na grillování, tak vlastně není tak hluboký, je mělčí. Tyhle dva kousky dělají kříž, aby mi hrnek, ešus, konvička nepropadly skrz, mohli držet. S tím křížem, když použiju velký ešus, tak ten kříž, tadyhle je vidět, že přidává ještě zhruba 5 mm výšky, tak s tím křížem to líp hoří, protože je větší prostor pro odchod horkého vzduchu, pro odchod kouře pryč, líp to funguje. Představa o velikosti, tohle to je 2-litrovka, si ji takhle posadím, tohle nám dává nějaký měřítko o tom, jak je jednotlivý ten vařič velký. Já osobně používám ten L-kovej a když na něj postavím velký ešus, klasický velký ešus, tak je plus minus ta jeho spodní, ta zmenšená hrana, dokáže stát na tom čtverci i bez toho kříže, s tím, že nepropadá dovnitř, ale je tam velmi těsně.
Dřívkáče, ohnivé krabičky, způsob, jak si udělat ohýnek ze dvou polínek. A používám to na vaření, to znamená normálně na ohřívání vody i na delší vaření, spolu se šusem nebo s takovým hliníkovým hrncem. Dá se na to používat libovolný nádobí, který zvládne kontakt s plamenem. A používáme to i na místech, kde si netroufneme udělat oheň, jako takový party ohníček. To znamená, když sedím někde večer v bivaku, kde není úplně vhodný dělat ohýnek. Dělali jsme ohýnek na cyklostezce kolem Dunaje, kde jsme leželi vedle cyklostezky a takhle jsme před sebou měli hozený na tom asfaltovém chodníku dřívkáč a v něm jsme jeli malý ohýnek. Co je zajímavý ještě, ten, já si je všechny teda rozeberu a složím, u všech to vypadá stejně, no, dvě schodný, takhle nahoru, jedna dolů, přední díl, dno, kříž nahoru, zase dvě vrchem, jedna dolů, dno, přední díl, ten malej, dvě směrem nahoru, jedna směrem dolů, dno, přední díl, kříž vrchem. U toho velkýho, to je XXLK, máme ještě k němu jednu variantu. Říkáme jí sada a je to zase ten velký dřívkáč, ale doplněný o grilovací mřížku. To znamená, roztopím vevnitř tak, aby mi to udělalo, tak aby mi to udělalo vevnitř žhavý a pak na tuhle mřížku položím maso. Bůřt něco a jedu jenom na žhavy. Když bych chtěl tohle mít jako cestovní grill, tak si posunu do toho vrchní části a v tuhle chvíli jsem schopný v tom topit dřevěným uhlím. Znamená to mělký, slouží k tomu, abych tam měl dřevěný uhlí. A tohle je grilovací mřížka. A aby mi teplo neutíkalo zbytečně do okolí, tak na grilování je součástí té sady ještě takovýhle závětří a čtyři špízové jehly a kleštičky na obracení, na manipulaci s tím masem. Poslední součástka té velké sady, spíš grilovací, je obal, do kterého se tohle všechno založí. I tahle ta rozsáhlá sada tak je zase složitelná do placatého balíčku. To znamená, nezabírá to místo batohu v autě, kdekoliv to potřebujeme založit. A složená je ta sada toho XXL grillu nebo XXL dřívkáče, takováhle placička o rozměrech cca 18 na 18 a tloušťka toho balíčku je zhruba 3,5-4 cm. Dřívkáče, ohnivé krabičky.